Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 66, entitled Paundraka, the False Vasudeva. Text 25. Čteme ze Srimad Bhagavatamu z 10. zpěvu z kapitoly 66 nazvané Paundraka, napodobitel Vásudevy, sloka 25. Shirah patitam alokya Shirah patitam alokya Raja dvare sakundalam Rajadvare sakundalam Kimidam kasya vavaktram Kim idam kasya vavatram Iti shamshi shire janaha. Iti samshi shire janaha. Translation. Seeing a head decorated with earrings lying at the gate of the royal palace, the people present were puzzled. Some of them asked, "What is this?" And others said, "It's a head, but who is it?" Překlad. Lidé, kteří spatřili u brány královského paláce ležet hlavu ozdobenou náušnicemi, byli zmatení. Někteří se ptali, co to je, a jiní říkali, je to hlava, ale čí? Purport. Srila Prabhupada writes as follows. When the head of the king of Kashi was thrown through the city gate, people gathered and were astonished to see that wonderful thing. When they found out that there were earrings on it, they could understand that it was someone's head. They conjectured as to whose head it might be. Some thought it was Krishna's head, because Krishna was the enemy of Kashi Raja, and they calculated that the king of Kashi might have thrown Krishna's head into the city so that the people might take pleasure in the enemies having been killed. But it was finally detected that the head was not Krishna's, but that of Kashi Raja himself. Význam. Šrila Prabhupáda píše, když hlava krále Káší přilétla městskou bránou, shromáždili se kolem lidé a divili se při pohledu na tu podivuhodnou věc. Jakmile uviděli náušnice, pochopili, že je to něčí hlava. Dohadovali se, čí hlava to může být. Někteří si mysleli, že je Krishnova, protože Krishna byl nepřítel Káší Rája. A tak se domnívali, že král Káší hodil do města jeho hlavu, aby se lidé mohli radovat z nepřítelovy smrti. Nakonec však zjistili, že hlava nepatřila Krishnovi, ale samotnému Káší Rájovi. Hare Krishna. Hare Krishna. So today we are continuing this story about how false Vasudeva, Paundraka, pretended or thought in reality, he really thought that he is Krishna, and how he was killed, but not just him, also his allies were killed. And here it is stated that Kashiraj, that the king of Kashi or Varanasi, was he supported King Paundraka, and therefore he was killed, and his head flight into the city of Kashi. Tak tady pokračujeme v tom příběhu, kdy král Paundraka si myslel, že samotný Vásudeva ve skutečnosti byl zabit i s jeho spojenci, kdy vlastně ta jeho hlava i společně s tím Káší Rájem, který se mu snažil pomáhat, tak nakonec přiletli do toho města. We discussed in previous classes how everyone who identifies himself or herself with the idea that he is enjoyer or proprietor of anything, he is in fact imitating Krishna and want to be Krishna, or considers even himself as Krishna. Tak už v minulých lekcích jsme rozebírali, že ten, kdo se stotožňuje s tím, že je ten poživatel, tak se snaží napodobit Krishnu a snaží se na ní hrát. Because Krishna is the only enjoyer and only proprietor. Protože Krishna je ten jediný poživatel a jediný vlastník. And if we pretend or if we consider ourselves to be Krishna,
we are ultimately killed. Pokud se považujeme za Krišnu, tak jsme nakonec zabiti. And not just if we pretend that we are Krishna. Here we can see that even his supporters were killed. A nejen když my sami napodobujeme, že jsme Krišna, ale i tady máme, že i ti jeho vlastně podporovatelé tak byli zabiti. That means if we support anything or anyone in this world, that in separate consciousness of Krishna, that means that we are supporters of false Krishnas. To znamená, že když v tomhle světě podporujeme někoho, kdo se snaží stotožňovat s Krišnou, tak vlastně podporujeme v té falešné identifikaci. Yes, and that means everyone in this world factually. That means our family members, our government, our boss at the job, whoever. If we try to support them, and if we don't have this idea that everyone is Krishna's servant, and of course those who we support that have this idea too, then we are supporters of false Krishnas. Tak to je úplně s každým v tomhle světě, ať už podporujeme rodinu, nebo našeho šéfa v práci, nebo vládu. A vlastně oni taky nemají to pochopení, že jsou věčnými služebníky Krišny, tak je podporujeme v tom falešným egu. Yes, and people support many things. Football clubs, hockey clubs. Lidé podporují spoustu věcí, ty hokejové a fotbalové kluby. And their ideas what will bring them happiness. A ty jejich jako představy, co jim přinese to štěstí. People also support this and worship this, in fact. Lidé taky uctívají toto a slouží tomu. So the consequence of this supporting is that we lose our head. Our what? Head. Takže ten důsledek toho uctívání tohodle tak znamená, že ztratíme vlastní hlavu. And where our head is flying to? A kam ta naše hlava letí? You have an idea, please? Napadá vás něco? Yes, to our relatives, correct. But our relatives are in fact everything we are depending our life on. Tak, ale příbuzní to ve skutečnosti jsou všichni, na kterých ten náš život závisí. So we can examine our thoughts, where they take shelter to. Tak můžeme jako prozkoumat ty naše myšlenky, kde vlastně berou útočiště. So that's where our head is flying to. Tak to znamená, tam ta naše hlava letí. Yes, and if our head is flying towards Krishna's enemies, then everyone will be disappointed. Tak pokud ta naše hlava letí těm Krišnovým nepřátelům, tak každý bude z toho zklamán. Yes, and we cannot help anyone. In fact, a nemůžeme ve skutečnosti takhle pomoct nikomu. We can consider ourselves as supporters of our family. Můžeme se považovat za vlastně ty podporovatele naší rodiny. That we maintain our family, for example. Že například udržujeme svoji rodinu. Like Kashiraj was maintaining whole kingdom. Jako ten Kashiraj, on udržoval celé království. And we can support all these we mentioned before. A můžeme podporovat všechny ty, které jsme zmínili už před chvilkou. But it's all in vain if we are not Krishna conscious and those who we are supporting are not Krishna conscious. Ale všechno to přijde na zmar, když nemáme to vědomí Krišny a ty, které podporujeme, tak taky nemají vědomí Krišny. And usually in this world
only rare and fortunate souls are killed directly by Krishna. Myslíte, jenom vzácné duše tak jsou zabiti Krišnou. Usually Krishna's agencies care for killing. Obvykle ty Krišnovo jako energie nebo agenti tak se postarají o to zabití. Because the king very rarely kills himself. Že král velice jako vzácně sám zabije sebe. Usually he has some people to do this job. Většinou má nějaké lidi, kteří udělají tuhle práci. So it's important to have this in mind. For example, there is one interesting thought in the Bible. Je jedna taková zajímavá myšlenka v Bibli, where it is said that the God is jealous God. je řečeno, že Bůh je jako žádlivý Bůh. And we may consider this as a bad quality, isn't it? A my to můžeme považovat jako špatnou vlastnost. What do you think? Co si o to myslíte? That one is jealous. This is usually not so mentioned as a good quality, isn't it? Když někdo je například žádlivý, tak to asi není úplně dobrá vlastnost, není to tak? But in fact, it means exactly this. If one does not surrender to Krishna, his head goes off. Ale ve skutečnosti to znamená tohle. Když se někdo neodezdá Krishnovi, tak jeho hlava jde na zemi. So, yes, and that's why Mother Kunti and Queen, she was a queen, also prayed to the Lord to sever, to cut her attachment to their children, to her children. A to je i proč královna Kunti se modlila ke Krishnovi, aby vlastně odpoutal od těch připoutaností k té rodině. Atah Vishesha Vishvatman Vishwamurti Svakeshami Sneha Pashami Mam Chindi Dridam Pandishu Vrishnashu. She said, and Sneha Pasham Imam Chindi. Please cut off this Sneha Pasham. Sneha means affection and Pasham means rope. Please cut off this rope of loving attachment to my relatives. And who are her relatives? Tak prosím, jako odsekni to jako náklonnostní pouto k těm mým příbuzným, té mé rodině. A co jsou ti příbuzní? Pandavas. Pánduovci. And Vrishnis. She's Krishna's aunt. A Vrishniovci, ona je Krishnovo tetou. Yes, she says, Sneha Pasham Mam Chindi Dridam. Dridam, that means very hard, very hard rope, not just a small rope like this. One can break with the hand. To znamená velice silný provaz, ne takový ten malinký provaz, který můžeme rukou roztrhnout. That means Dridam Pasham, very strong rope to Sneha Pasham Dam Chindi Dridam Pandushu Vrishnashu, to both the Pandavas and Vrishnis. To znamená velice silný provaz, který poutá těm Pándovcům a Vrishniovcům. And for our astonishment, Pandavas and Vrishnis were all Krishna's pure devotees. Pro naše udivení Pándovci i Vrishniovci byli všichni Krishnovými čistými oddanými. Arjuna, who is one of the Pandavas, was Krishna's best friend. A Arjuna, který byl jedním z Pándovců, byl Krishnovým nejlepším přítelem. And Vrishnis were Krishna's relatives. A Vrishniovci byli Krishnovi příbuzní. That means Vasudeva, Devaki, Krishna's parents. To znamená Vasudeva, Devaki, Krishnovo rodiče. Uddhava, who Krishna himself said that he's even better than himself. Uddhava, kterému Krishna samotný řekl, že je dokonce lepší než on samotný.
But Queen Kunti prays that she would sever this affection. She would like to have this affection cut by Krishna. Ale královna Kunti se tady modlí, že chce, aby tento silný provaz k těm příbuzným byl Krišnou odříznut, odseknut. And she says, Tvayi menanya vishaya madhu mati madhu bhavati. I forgot. Yeah, Ratim udvakata gaungavangamadanvati. That please let my affection flows towards you like Ganges without anything that would put something between me and you. Tak nech tu moji náklonnost, ať plyne pouze k tobě, je stejně jako Ganga, které nic nepřekáží v cestě, aby mohla proud, jako téci. And we can know that the great rivers like Ganges find their way over obstacles, around obstacles, beneath obstacles, but they just flow towards the sea. A víme, že ty velké řeky, jako například Ganga, tak oni si dokážou poradit s těmi překážkami, že buď obeplujou nebo podplujou, ale jakkoliv se nakonec dostanou k tomu moři. Yes, and this should be also our determination. A to by mělo být i to naše odhodlání. To achieve this, our ultimate destination. Dosáhnout té konečné destinace. And what is our sea? What is our ultimate destination? A co je to naše moře? Co je to naše konečná destinace? Krishna. Krishna. And more specifically? A více jako specificky? Pure devotional service. Yes, and even more specifically? Čistá denná služba a ještě více specificky? Goloka Vrindavan. You said something? Please tell us more. More specifically. Ještě více specificky. Prema? Yes, Krishna's prema. Ano, Krishna prema. That means pure love of Krishna. To znamená čistá láska ke Krishnovi. This is our goal. To je náš cíl. Because it is said in the third canto of Srimad Bhagavatam, Salokya sarshti samipya sarupya katvam apyuta dhyamana negrihnati vinamatsi vanam janaha. That the devotees don't care for different kinds of liberation if they are devoid of service to Krishna. Tak na třetím slovu Srimad Bhagavatamu je řečen ten verš, že odaní se nezajímají o různé druhy osvobození z tohoto světa, když budou zbaveni vlastně té společnosti Krishny. So devotees are not eager to attain even Goloka without Krishna's service, without love for Krishna. Tak odaní ani nechtí potom dosáhnout Goloky Vrindavany bez té služby Krishnovi. And of course there is no Goloka Vrindavan without Krishna prema. A samozřejmě není žádná Goloka Vrindavana bez vlastně služby Krishnovi. And Krishna prema. A Krishna prema. So all your answers were correct. Takže všechny vaše odpovědi byly správné. But we should of course understand, because many times we can hear devotees in this mood of wanting liberation. I would just want to get out of this world, to go to Vrindavan. A měli bychom to více pochopit, protože často odaní uvažují tím způsobem, že by chtěli být už osvobození z tohoto světa a už z něho být pryč na Goloce Vrindavaně. And this is in fact a desire for liberation. A to je ve skutečnosti touha po osvobození. And this is not beneficial for devotional service. A to není příznivé pro oddanou službu. Yes, so we should know what our goal is. Tak my bychom měli vědět, co je tím naším cílem. And this goal is called prayojana. A ten cíl se nazývá prayojana. Yes, so we should know who we are, where we are, our
starting point, and we should know what is our goal, and then we can know also what is the way towards our goal. Tak měli bychom vědět, kdo jsme, kde je ta startovní pozice, jaký je cíl, a pak budeme vidět, jaká je cesta. Yes, and Rupa Goswami explained in detail what is our path to achieve this goal. A Rupa Goswami detailně popsal, jaká je ta naše cesta k dosažení tohoto cíle. And first he said who we should associate with. A nejdříve popsal, s kým bychom se měli stýkat. And he mentions who is bona fide spiritual master. A on se zmiňuje, kdo je jako bona fide duchovní učitel. And he says vacho vegam manasa krodha vedam jihva vegam udarapasta vegam etan veganyo vishakira tiraha sarvam apimam pritivim shashishyat. That bona fide spiritual master is one who is able to control his speech. Tak bona fide duchovní učitel je ten, kdo dokáže ovládat svoji řeč. Vacho vegam, this vacho means talking, his words are under control. Váču znamená slova, že jeho slova jsou pod kontrolou. And he controls his mind. Ovládá svoji mysl. So, as we said that Jesus said that whatever is in the heart, that will come out also from our mouth. Tak jako Ježíš řekl, že to, co je v našem srdci, také vyjde z naší pusy. So we can judge also mind by speech. Taky můžeme také jako judge, posoudit tu mysl podle té řeči. And then krodha. Krodha means anger. Krodha znamená hněv. And anger is very difficult to control. A hněv je velice obtížný ovládnout. So if one is easily angered, that means that he's not under control. Tak pokud se někdo snadno rozhněvá, to znamená, že není pod kontrolou, takže se neumí ovládat. So we should consider also this feature. Tak měli bychom jako zvažovat i tuhletu vlastnost. Jihva vegam is the next one. That means the pushing or instinct of the tongue. Tak ten další bod je, že umí ovládat nátlaky jazyka. And tongue, that means that one is very fond of, or he has big desire to taste something very tasty. A tím jazykem se myslí, že ta osoba má velice ráda, když nebo chce něco hodně ochutnávat. That doesn't mean that we should avoid by all means the tasty prasadam. To neznamená, že bychom se všemi prostředky měli snažit vyhnout chutnému prasádam. Not at all. To vůbec. But if we are attached to have tasty prasadam and we are disturbed if we don't have it, then that means that we are attached to that we don't have our tongue under control. Ale pokud jsme připoutaní k tomu, že musíme mít dobrý prasádam, a když není, tak jsme jako zklamaný, tak to se neznamená, že jsme připoutaní k tomu jazyku. And then is udara, is belly. A pak je udara, to znamená žaludek. And if our craving is to fill our belly too much, just because of this craving, that means we are also, or this person we are looking for as a guru is not bona fide. He has some problem. Tak pokud ta osoba příliš chtějí potom, aby měl naplněný žaludek, tak to není ten guru, po kterém bychom se měli jako hledat, vidět. Yes, because this is also a pushing of the body to fill our belly as
much as possible. Protože to je i ten nátlak od toho našeho těla, aby ten náš žaludek byl co nejvíc plný, jak je to jen možné. We had some case in Slovenia after some Janmashtami. Now will be Janmashtami shortly. Já jsem takový případ na Slovensku, vlastně na Janmashtami, tak tady také budete mít Janmashtami za chvíličku. Some devotee, he ate, I don't know, 50 gulab jamuns. Jeden oddaný musel asi 50 gulab jamunů. After, of course, midnight. O půlnoci. And he was so sick because of overeating On byl tak moc nemocný, that he was taken to the hospital. že ho museli odvést do nemocnice. and his stomach had to be pumped out. A jeho žaludek byl pumpován. Yes. That means that his stomach is not under control, definitely. Yes. So we should have our stomach under control. Tak my bychom měli ten náš žaludek ovládat. And we can check ourselves, in fact, if we are under control in this jihva vegam, this wanting to taste delicious food, and if we crave to fill our belly too much. A můžeme jako to takhle pozorovat, jestli příliš chtíme potom jíst nějaké výborné jídlo, nebo si jako naplnit ten žaludek. And this is very, very simple test. A to je velice jednoduchý test. If we have too much fat, Máme příliš mnoho tuku, that means that we have some problems with control. tak máme nějaký problém s tou kontrolou. Yes. And then Udarapasta vegam, that means also our genitals. A to Udarapasta vegam, tak to znamená i naše genitálie. And we can see that Jai Shinitai Navadip Chandra ki Jai. And we can see in different spiritual communities, they have many problems with this. A můžeme vidět, že v těch jiných duchovních komunitách s tímhle mají konkrétně velký problém. And even our Society for Krishna Consciousness is not exempt from this. A i to naše společnost pro vědomí Krishny není tohodle výjimkou. So one should be very sincere and determined not to succumb to these vegas or pushings. Tak ta osoba musí být velice upřímná, aby dokázala zvládnout ty nátlaky. Yes. And this is not just for these traits or features are not just to test our guru or examples in spiritual life, but also to test ourselves. Ale tyhle ty jako vlastnosti tak neslouží jen k tomu, abychom otestovali našeho guru, ale i nás samotné. Because Lord Chaitanya said, Prithviche ache yati nagaradigram sarvatra pracharhoiben morana, that my name will be heard in all villages and towns of the world. Protože pán Chaitanya řekl, že to moje svaté jméno bude slyšeno v každém městě, v každé vesnici, které po celém světě. And so the conclusion of Lord Chaitanya, and also Prabhupada writes about this, that everyone should become a guru. Takže ten závěr pána Chaitanya a i dokonce Šrila Prabhupada o tomhle hovoří, tak je, že každý by se měl stát guruem. So all of you should follow this. Takže všichni tady z vás byste to měli také následovat. All of us. Všichni z nás. Yes. And we had for a few days this seminar on how to raise our children in Krishna consciousness.
A před pár dny jsme tady měli ten seminář na to, jak vychovávat děti ve vědomí Krišny. And we explained that mother is a child's first guru. A my jsme vysvětlili, že ta matka tak je prvním guruem toho dítěte. So mothers are also guru. Takže matky jsou také guruji. So mothers should check if they're proper gurus. Tak matky by měly zkontrolovat, jestli jsou jako těmi správnými guruji. And husband is considered a guru of his wife. A manžel se považuje za guru a své manželky. So he should check himself, is his proper guru. Tak on by měl zkontrolovat sám sebe, jestli je správným guruem. And of course brahmacharis are being trained to be preachers. A samozřejmě brahmačarí jsou trénováni, aby byli kasateli. And every preacher, even if we preach just with our example, is also guru. A každý kazatel, i kdyby kázal jenom vlastním příkladem, tak je také guru. So we should know that this is applicable, this explanation, what is a proper spiritual master, should be applicable also to us. Takže můžeme vidět, že tento jako návod, jak se má guru chovat, tak je aplikovatelný i pro nás. Yes, that's why Rishabhadev states that no one should become a guru, or father, mother, husband, or even deity or relative if he's not able to deliver those who are dependent on him. Tak to je, proč Rishabhadev říká, že nikdo by se neměl stát guruem, otcem, matkou, nebo manželem, nebo i dokonce božstvem, pokud se nedokáže postarat ty svoje svěřence a vysvobodit je. And then he explains path to perfection, how to attain this state of consciousness. A potom vysvětluje tu cestu, jak dosáhnout tohoto stavu vědomí. And first he mentions what is detrimental for this. A první se zmiňuje, co je pro tohle detrimentu škodlivé. And he says, Atyahara prayasascha prajalpaniyamagraha jana sangascha lolyamcha shadbir bhakti vinashati. That these 6 items destroy our bhakti. On říká, že těchto 6 jako věcí tak ničí naši bhakti. Ahara means eating. Ahara znamená jezení. And today is Ekadashi. Dneska je Ekadashi. So Krishna introduced these fasts for Ekadashi and for appearance days of acharyas and Lord's incarnations, just to check this pushing. Takže Krishna nastavil tyto půsty i při třeba příchodu áčárů nebo různých inkarnací, aby vlastně jsme dokázali ovládat ten nátlak těchto tělesných potřeb. And Vishwanath Chakravarti Thakur writes in Ragavartma Chandrika that fasting for Ekadashi, for example, is the way to develop love for Krishna. A Vishwanath Chakravarti Thakur se zmiňuje v jedné ze svých knih, že ten půst na Ekadashi je jedna z cest, jak rozvinout lásku ke Krishnovi. So it's very beneficial for us. Je to pro nás velice příznivé. And ati means too much. A ati znamená příliš mnoho. Atyahara then means too much eating. Atyahara teda znamená příliš mnoho jíst. And other meaning, as Prabhupada is explaining, is too much collecting things. A Šla Prabhupada vysvětluje ten i jiný význam tohoto slova, že to znamená příliš hromadit věci. Yes, and both stems from the same craving, and that means that we feel insecure, that our emotions are not pacified,
and so we want things, either we want to eat them or have them. A oboje dvě věci pochází ze stejného vlastně problému, že my se cítíme jako nejistý, protože jsme nějakým způsobem emočně nespokojení a snažíme se ty co nejvíc toho sníst, nebo věci co nejvíce si vlastnit. And so the modern places of worship are what? Takže ty moderní místa uctívání, to jsou co? Yes, big shopping centers. Tak to jsou ty velké obchodní centra. Because people are deeply disturbed and emotionally dissatisfied, and they want to somehow or other be pacified. Protože ty lidé jsou hluboce rozrušení a emocionálně nespokojení a chtějí někoho nebo něco sobě uklidnilo. And on the other hand, there is also more and more increasing problem of obesity. A na druhou stranu tak tady je mnohem větší a větší problém, že vzrůstá ta obezita. So we can see that this is the first obstacle that Rupa Goswami explains. Tak můžeme vidět, že to je ta první překážka, kterou Rupa Goswami popisuje. And not just obstacle. He says that Shadbir Bhaktir Vinashati, that those 6 items destroy our bhakti. Not just obstacle, destroys our bhakti. Ne, že by to byla jen překážka, ale Rupa Goswami vysvětluje, že všech těch 6 předmětů, těch věcí, tak zničí naši bhakti. Yes, and then then is prayasa, over endeavoring for material benefits. Pak je prayasa, to znamená přílišné snažení o hmotné věci. Yes, so we can also check how we can check this. Tak můžeme taky tohle posoudit. A jak to můžeme na nás posoudit? If we don't have time for Krishna consciousness, for quality time for Krishna consciousness. Pokud nemáme žádný kvalitní čas pro Krishna vědomí. If we don't have quality time for our japa, pokud nemáme opravdu jako kvalitní čas pro naši japu, that means only japa and nothing else in this world. To znamená, že v tu chvíli jenom japa a nic jiného v tomhle světě. Especially not smartphones. Zvláště ne telefony. Then we over endeavor, even if we just are lying on sofa. Tak to se příliš snažíme, i když jenom ležíme na gauči. Yes, because this lying on sofa is over endeavoring, because we don't find quality time for our spiritual life. Tak to ležení na gauči je to přílišné snažení, protože si nehledáme čas na ten duchovní život. And then it is prajalpa. A pak je prajalpa. And we discussed this in our seminars or classes. That prajalpa means to talk, to gossip about others. A už jsme to diskutovali na předešlých lekcích, že prajalpa znamená jako drbat nebo pomlouvat druhé. And this is one of the most pervading disease of human being. To je ta nejvíce jako všeprostupující nemoc lidských bytostí. Because everyone wants to criticize others. Touží kritizovat ostatní. And we cited the example of one bishop from South America. A už jsme tady říkali ten jeden příběh toho jednoho biskupa v Jižní Americe. Who said that it's completely impossible to avoid gossip. On říkal, že je úplně nemožné, že absolutně nemožné se vyhnout tomu pomlouvání. Because everyone are gossiping. So it shouldn't be counted as a sin. Takže by se to nemělo počítat jako hřích. Yes, because then everyone lives and dies in sin. Protože potom každý žije a zemře v hříchu. And it is a fact. And then it destroys our concept because we all
since as long we are materially contaminated, we depend on miracle at the time of death. A do té doby, než jsme vlastně, do té doby, dokud jsme hmotně podmínění, tak závisíme na tom zázraku v okamžiku smrti. I mentioned this few times already, but it's not too much if I mention it again. Už jsem to zmínil hodněkrát. Because people tend to think that they can live ordinary material life, and at the end of life, then some miracle will happen. Že lidé si myslí, že můžou žít úplně obyčejný nějaký jako život a na konci života v čase smrti se stane něco zázračného. And they think, for example, I come from Christian background, and I know practically every Christian, with some exceptions maybe, they live ordinary material life, and maybe they go to church for Sundays if they're really pious, and they think themselves good, and they consider that at the end of life I'll go to heaven. A jelikož já pocházím z toho křesťanského pozadí, byl jsem dlouho křesťan, tak znám většinu těch křesťanů a skoro všichni jsou stejní, až na pár výjimek, že oni žijou úplně obyčejný život a v neděli jdou do kostela a myslí si, že prostě v okamžiku smrti tak půjdou do nebe. And we can hear also from devotees who are not so strict with their sadhana and principles, and they eat karmi food and so on. That yes, Krishna is merciful. A můžeme slyšet i od těch oddaných, kteří třeba příliš nenásledují sádhanu, ne úplně, že by drželi všechny principy a třeba občas jí karmí jídlo, že jo, Krishna je milostivý. And at the end of life, I'll go to spiritual world by Krishna's mercy. A na konci života já půjdu do Krishnového světa, na Krishnovo milostí. And mercy of Srila Prabhupada. And mercy of Srila Prabhupada. Jo, a tou milostí Srila Prabhupada. Yes, but Krishna does not agree. Krishna nesouhlasí. He says, yam vapi smaram bhavan tyajantyanti kalivram tam tameveti kauntaya sada tad bhava bhavataha. And that means whatever state of consciousness, whatever we remember at the time of death, that state of consciousness will achieve without any doubt. Krishna říká Bhagavad-gítě, že to, na co vzpomínáme v okamžiku smrti, tak takový stav existence dosáhneme bez pochyb. That means whatever consciousness we have now, that of consciousness we will attain. That there will be no change. To znamená, že takové, jaké vědomí máme nyní, tak takové vědomí dosáhneme, nebude tam žádná změna. That means there will be no miracle. To znamená, že to nebude žádný zázrak. Yes. No miracle. Žádný zázrak. So if we want to be in spiritual world after death, tak pokud se tady po smrti v duchovním světě, we should be in spiritual world now. Tak měli bychom být v duchovním světě už teď. Yes. And this is extremely important. A to je extrémně důležité. Because death is a traumatic experience. Že smrt tak je automatická Traumatická zkušenost. Yes. Everything is stops at the time of death. At this process of dying. Všechno se zastaví v té smrti, v tom procesu umírání. Our lungs are being shut down. Naše plíce selhají. Our kidneys. Naše ledviny. Our liver. Naše játra. Our blood circulation. Naše cirkulace krve. Our senses. Naše smysly. Everything is being shut down. Všechno tak selhá. So it is really traumatic experience. Takže je to velice traumatická zkušenost.
And we can know if we are now, when everything is relatively okay, if we are disturbed, how difficult it is to concentrate on the holy name. A my můžeme sami znát, že i teď, když všechno je v pohodě, tak když jsme trošku rozrušení někdy, tak je velice obtížné se soustředit na svaté jméno. And how can we think of Krishna in this condition if we are not trained in this way? A jak můžeme teda myslet na Krishnu, když jsme také podmínění a nejsme také trénováni? It's completely impossible. Tak je to absolutně nemožné. So our head will fly towards our family. Ta naše hlava polетí k té naší rodině. Yes. And our family is where our heart is. Naše rodina je tam, kde je naše srdce. And if our heart is with Krishna, then our head will fly towards Krishna. A když to naše srdce je u Krišny, tak ta naše hlava poletí ke Krišnovi. Yes. I think I will end with this. We didn't discuss everything what is destroying our bhakti, and there are also 6 items that support our bhakti, but I think we don't have any more time. Tak já si myslím, že tady skončíme, ještě jsme neprobrali všech těch 6 věcí, které zničí to naši bhakti a ani těch 6, které ji posílí, ale už asi nemáme čas. So is there any questions Tak máte nějakou otázku? or comments Nebo nějaký komentář? or doubts? Nebo nějakou pochybnost? Yes, please. Nějak nepochopil, jak jsem to, že jako Bůh je žádlivý, nebo So I didn't understood this point that the God is jealous. How to understand it more, please? Yes, that means, in fact, if we use our language, that means that Lord is detached, vairagya. This is one of his opulences. To ve skutečnosti znamená, když použijeme ten náš jazyk, že Pán je vlastně odpoutaný, vairagya. And that means that he's not attached, that everyone should love him. A to znamená, že není připoutaný, aby ho každý miloval. If you want to love anything else, he will even support you. Pokud chcete milovat něco jiného, on vás tomu podpoří. Because he explains in 7th chapter of Bhagavad-Gita, he says, yo yo yam yam tanum bhaktaha shradayartutam ichati tasya tasyachalam shradam tamiva vidadamyaham. That whatever is your focus, your faith, he will make your faith more firm. Tak v 7. kapitole Bhagavad-Gita Krishna vysvětluje, že cokoliv chcete věřit, cokoliv se zaměřujete, tak Krishna i posílí tu vaši touhu vlastně. Because we cannot do anything without faith. Protože nemůžeme nic jiného dělat bez víry. So we would be completely lost if we wouldn't have faith in anything. Takže byli bychom úplně ztraceni, kdybychom neměli nic víru. We wouldn't do anything. Dělali bychom nic. So Krishna mercifully strengthened our faith in whatever we decide to put our faith in. Takže Krishna milostivě posílí tu naši víru, v cokoliv tu víru chceme věřit. So if we want material things, he will strengthen our faith in material things. Tak pokud ji vkládáme v ty hmotné věci, tak on posílí tu víru v ty hmotné věci. And if we turn our faith towards Krishna alone, he will strengthen our faith in Krishna alone. A pokud tu naši víru přesměrujeme ke Krishnovi samotnému, tak on tu naši víru posílí. So, but as it is explained also by Jesus, Ale také jak je vysvětleno Ježíšem, that no one can serve 2 masters. že nikdo nemůže sloužit 2 pánům. So then one will hate one and serve the other, in fact. Takže
ta osoba bude nenávidět. Will hate one master and serve the other. Yes. So if we rely on material things, that mean that we don't trust Krishna. Pokud my se spolíháme na ty hmotné věci, tak to znamená, že jako nezávisíme na Krishnovi. Nespolíháme na Krishnu. So Krishna will support us also in this regard. Krishna nás v tomhle ohledu podpoří. Yes, but if we really try to purify our consciousness and serve just Krishna, Krishna will support us too. Ale pokud opravdu chceme očistit své vědomí a sloužit pouze Krishnovi, tak Krishna nás v tom také podpoří. Hare Krishna. Hare Krishna. You wanted to ask something? If I remember correctly, I heard some story on Navadvip Parikrama that if a devotee is dying and he's not able to remember Krishna, then Lord Shiva will come and shout Gauranga, or do you remember? Yes, yes. Tak já jsem slyšel na Parikramě takový příběh od oddaný, že když jako oddaný umírá a už není schopen vzpomínat na Krishnu, tak se sjeví pán Shiva a začne jako volat Gauranga. Slyšel jste to o tom? Yes, yes. Looks like a miracle. Yes. Vypadá jako zázrak. So, how to reconcile this? Yeah. It looks like a contradiction, isn't it? To vypadá jako, že to rozporuje. That happens to those devotees who strive for this. Tak to se děje těm oddaným, kteří o to usilují. That means they went to Navadvip, Mayapur, to develop pure love of Krishna. To znamená, že šli do Navadvipu, do Mayapuru, aby rozvinuli čistou lásku ke Krishnovi. And then if it happens that one cannot remember anything or at the time of death, then Krishna will certainly come and enter his mind. Pokud se teda stane, že ta osoba v okamžiku smrti nemůže na nic se soustředit, myslet, tak Krishna přijde osobně do jeho mysli. Of course, Navadvip and Mayapur especially are holy dham. Samozřejmě Navadvip a Mayapur jsou zvlášť svatá místa. Where everything is miracle. Všechno je zázrak. And also Vrindavan. But we can see, and also explained by Prabhupada, that if one is sinner and depends on mercy of the holy dham, he becomes a pig there. A to i Vrindavan a Šrila Prabhupada vysvětluje, že když někdo je jako hříšník, ale závisí na té milosti toho svatého dhámu, toho svatého místa, tak se tam potom po smrti stává prasetem. Yes, or a monkey. Nebo opicí. So there are also very, very elevated human beings, of course, to live at the holy place. Takže velice znešené lidské bytosti žižou na tom svatém místě. But of course this is not our goal. A samozřejmě to není náš cíl. So but even if we don't live in the dham or live our body in the dham, if we strive all our life, or at least from the beginning of our Krishna consciousness, to be Krishna conscious and to give everything to Krishna, then if we are not able to remember Krishna at the time of death, Krishna will nevertheless enter our mind. A když nežijeme na svatém místě, ale celý život se opravdu usilujeme o to dosáhnout vědomí Krishny a v okamžiku smrti nebudeme schopni na něj myslet, tak Krishna nám pomůže. Yes, because we are determined to achieve this, so Krishna will help us. Protože my jsme odhodlení toho dosáhnout, takže Krishna nám pomůže. But if we are attached to material enjoyments, A pokud jsme připoutaní k hmotným požitkům, then Krishna will also help us. Krishna nám taky pomůže. Or if we have divided desires, Nebo pokud máme takové jako rozdělené touhy,
also for Krishna and also for material enjoyments, I pro Krišnu, i pro hmotné požitky, then of course we shall have time to purify ourselves. tak ještě budeme mít potom ten čas se dál očistit. Krishna will help us to take another birth to purify ourselves. Krišna nám pomůže se znovu narodit, abychom se mohli znovu víc očistit. Hare Krishna. Hare Krishna. Yes, please. Hare Krishna, co se chtěl zeptat, jak první mluvil o tom, že když chceme jako do duchovního světa, takže to je jako osvobození. Ale co když ten důvod je takový, že tam chceme kvůli tomu, aby jsme tady nebyli atakovaný tou májou a mohli jsme tam jako krásně sloužit. Yeah. So as you mentioned that when we want to go to the spiritual world, that's a desire for liberation, but what if we want to go to spiritual world because there is no attack of Maya and we can more focus on the devotional service? If our desire is just to serve Krishna, then it's pure desire. Pokud ta naše touha je pouze sloužit Krišnovi, tak je to čistá touha. Then it's not desire for liberation. Tak to není touha po osvobození. And then we are not focused on going to the spiritual world, A pak se nezaměřujeme na to jít do duchovního světa, but we are focused on serving Krishna ale zaměřujeme se na službu Krišnovi. without obstacles. Bez překážek. So, and this is bona fide prayer to pray to Krishna to remove our obstacles to even in our mind and consciousness and outside obstacles to pure devotional service. A to je ta správná touha, aby Krišna nás zbavil těch překážek, co jsou v naší mysli vevnitř nebo venku, co nám brání v tom dělat čistou oddanou službu. But if we over-focus on just going to the spiritual world, that means that we want to be just liberated from this world. This is a desire for liberation. Pokud se právě zaměřujeme na tu touhu vrátit se do toho duchovního světa, tak to už je touha po osvobození. Then our pure devotional service is covered by jnana. Pak ta naše čistá oddaná služba je vlastně pokryta gyánou, zahalena. Because we understand that material life is full of misery. Protože my rozumíme tomu, že hmotný život je plný utrpení. And spiritual life in spiritual world, this conception when we want liberation is then of spiritual world is just some kind of heaven, in fact. A právě ta myšlenka toho osvobození do duchovního světa, tak to je takový druh touhy vlastně po nebi. Because then our desire for spiritual world is not serving Krishna in the first place, but this enjoyment mentality that when I go to the spiritual world, I will enjoy there. Tak to potom ta touha se tam vrátit není úplně touha, že jako na prvním místě není Krishna, ale ten požitek, že bych si chtěl tam jít užívat. So then it is both coverings of jnana and karma. Tak pak tam jsou oba dva ty pokryvy, ty gyány nebo karmy. Jnana because we know that we are a spiritual entity and that if we go to the spiritual world, we will be liberated. Gyána, protože víme, že jsme duchovní bytosti a že když půjdeme do duchovního světa, tak budeme osvobozeni. And karma because we do our devotional service, but we desire to attain something else. That means some enjoyments. A karma, protože my děláme naši oddanou službu proto, abychom dosáhli něčeho jiného, konkrétně požitku. And that means that our devotional service is not pure. Not even our determination is not pure. A to znamená, že ta naše oddaná služba ani to naše odhodlání není čisté. And whatever is our sadhana, that will be our goal. Taková, jaká je naše sadhana, takový bude náš cíl. Yes, because the goal is always dependent on sadhana, on the process. Cíl vždy závisí na té sádhaně, na tom procesu. So it is very important to know what is pure devotional service.
Takže je velice důležité vidět, co je čistá oddaná služba. Because if we practice mixed devotional service, we'll reach mixed goal. Protože pokud praktikujeme takovou jako mixovanou oddanou službu, tak dosáhneme takového mixovaného výsledku. Smíchaného. Maybe we are not purified, of course, at the beginning, but we should know what is pure process. Samozřejmě na začátku nejsme ještě očištěni, ale měli bychom vidět, co je ten čistý proces. Because only pure process will lead us to pure goal. Protože pouze ten čistý proces nás dovede k tomu čistému cíli. And that means that if we detect our other desires from Krishna, and if we detect these obstacles of jnana and karma and other things, then we should repent and pray to Krishna to remove this. Takže to znamená, že pokud jako najdeme tady ty jiné motivy, proč toho chceme dosáhnout, tak bychom se měli modlit ke Krishnovi, ať nám pomůže tyto jiné motivy odstranit. And then we follow, even though we have these contaminations, we follow the pure path. A i když máme tyto kontaminace, tak následujeme tu čistou cestu. And we will achieve pure goal. A dosáhneme čistého cíle. And this is what Prabhupada brought to us. A to je to, co Prabhupada nám předal. Yes, and all acharyas and so on. A všichni naše áčárové a tak dále. Is this okay? Je to v pořádku? Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? Ještě něco? So, I would like to thank you. Oh. Že Prabhuji on zmínil půst na Ekadáši a že v ISKCONu existuje takový fenomén, jako normálně rozšířený, jsem byl v šoku z toho trochu, že lidé někteří vůbec nedrží půst na Ekadáši, jako absolutně žádný. Takže si bych k tomu něco mohl říct. As you talked about the Ekadashi Vrata fast, I now heard some talking about devotees. It's now really a lot known among devotees that a lot of devotees don't hold at all any fast on Ekadashi. So can you say something about this? A ještě, že záznam Šrily Prabhupády, že řekl, kdo nedrží půst na Ekadáši, nedělá jako ten v tom standardu, který on dal. A vlastně Šrila Prabhupada says that if these devotees they don't hold this vrata, this fast which he has given us, Tak není vůbec otázka, jako se setkat s Bohem. then there is no question of meeting God. Yes, this is not just Prabhupada. These all acharyas are saying this. Ano, to není pouze Prabhupada, ale všichni áčárové to říkají. Even Lord Chaitanya said to his own mother I pan Chaitanya řekl svý vlastní matce, that she should follow Ekadashi. že měla následovat Ekadashi. Yes, so we can see how important is this to follow Ekadashi. Tak my můžeme vidět, jak je to důležité následovat ten Ekadashi. And this is explained, I mentioned before Raghuvartma Chandrika from Vishwanath Chakravarti Thakur that just by following Ekadashi we can become successful in spiritual life. A Vishwanath Chakravarti Thakur říká, že pouhým následováním Ekadashi my budeme úspěšní v duchovním životě. Because we can develop love for Krishna by following also Ekadashi. Protože my dosáhneme lásky ke Krishnovi, když následujeme to Ekadashi. Because Ekadashi is very dear to Krishna. Protože Ekadashi je velmi drahé Krishnovi. And it's expression of Krishna's mercy. A je to vyjevení Krishnovy milosti. Because we are immersed in bodily consciousness. Protože my jsme ponoření do hmotného vědomí, tělesného. And we don't know this before we don't take a very small thing what we are used to, and then we experience how much we are attached to everything concerning our body. A my to vůbec nevnímáme do té doby, než vlastně sundáme nebo vyndáme tu velice jednu malou věc z toho našeho hmotného pohodlí, jako to jídlo, a potom jsme z toho velice rozrušení. So this is in fact Krishna's mercy. Then we should observe this
different fasts, not just for Ekadashi, but also for Lord's Appearance Day and great acharyas. Takže to je ve skutečnosti Krishnova milost, že nám dává to Ekadashi, tyto různé půsty a nejenom na Ekadashi, ale když jsou ty příchody áčárů nebo různých inkarnací. And that will help us to realize how helpless we are. A to nám pomůže si uvědomit, jak jsme vlastně bezmocní. Yes, and to turn to Krishna with all our heart. A obrátit se na Krishnu s celým naším srdcem. Yes. Of course, there are pitfalls in every way. Samozřejmě jsou jako propasti v každém. So we can Pasti na každé cestě. yes, so we can become proud to follow full Ekadashi as prescribed in the Vedas. Takže můžeme být pyšní na to, že držíme to plné Ekadashi, jak je to předepsáno ve Védách. That we have a complete fast even from water. Že máme plný půst i od vody. And we keep vigilance all night. A že i celou noc nespíme. And then we can look upon other devotees who avoid just grains and beans. A pak se díváme na ty ostatní občané, kteří se vyhýbají pouze obilovinám a luštěninám. As sense enjoyers. So we should be very careful. Takže bychom měli být velice opatrní. But if we have this consciousness that they are very advanced and they can have prasad, of course Ekadashi prasad, but I'm very low and would like to get at least to the level of their servants. A pokud máme to vědomí, že oni jsou velice pokročilí a jako jí ten prasad, který je dovolený na to Ekadashi a já jsem velice pokleslý a chtěl bych se dostat na tu jejich úroveň od dané služby, then this is very good meditation and good if we follow such a fast. pak je to velice dobrá jako meditace a je dobrý, když to držíme ten půst. So of course we cannot consider ourselves as devotees if we don't follow the prescriptions of our gurus. A samozřejmě my se nemůžeme považovat za oddané, pokud nenásledujeme jako to, ty pokyny našeho guru. So if Prabhupada says and acharyas and Krishna himself that we should follow Ekadashi, then we should follow Ekadashi. Takže když to Prabhupada a Krishna samotně říká, že bychom měli následovat Ekadashi, tak bychom měli následovat Ekadashi. Yes, because devotee means that we don't have independent will. Protože oddaný znamená, že nemáme nezávislost. Yes, if we have independent will, then material world is the place for us. Pokud máme nezávislou vůli, tak hmotný svět je místo pro nás. We are just servants. Jsme pouhými služebníky. Whatever we are given, we accept. Cokoliv nám je dáno, to přijímáme. Yes. In fact, it's compared by acharyas that devotee is like a cow. A ve skutečnosti je řečeno áčáry, že oddaní jsou jako krávy. The cow that was sold to a new master. Kráva, která was sold. Jo, která byla prodána svým pánem. The new master. Jo, svým novým pánem. Yes. So we were sold from devotee is sold from material nature to Krishna. Tak oddaný je prodán tou hmotnou přírodou Krishnovi. And as a cow goes with new master and doesn't look back to her previous master. Tak a když ta kráva je s tím novým pánem a tak už se nahlíží za tím starším pánem. And she doesn't bother herself how will she survive. A ona už se nezajímá o to, jak přežije. What she will eat. Co bude jíst. Where she'll stay. Kde bude přebývat.
she just faithfully follows new master A ona pouze věrně následuje svého nového pána. and just gives milk to new master. A dává pouze mléko tomu novému pánovi. So we give our milk to our new master, to Krishna. Takže dávíme to mléko tomu našemu novému pánovi Krišnovi. And we don't bother about anything. A nezajímáme se o nic jiného. So whatever Krishna gives us, that we accept. Takže cokoliv nám Krišna dá, to přijímáme. And what he withdraws, we also accept. A cokoliv si vezme, to také přijímáme. And if we don't accept, then that means that we are looking back for our previous master. A pokud to nepřijímáme, tak to znamená, že se ohlížíme za tím starším pánem. And then of course Krishna will let us go. Samozřejmě Krišna nás nechá jít. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Shri Prabhupada ki jai. Nitai Navadip Chandra ki jai. Nitai Gaur Premanande.